To, co chci zapomenout, to jsem zapomněl, to nevím, ale to, co jsem nechtěl zapomenout, to se mi vybaví, jenomže všechno ne, to je 50 let, 50 let a to, nebo 90 už mě bude, jo, 80, letos mi bude 89, tak to za ty leta jsem něco zažil, když jsem byl 10 let kriminálem. Tohle to je moje nevěsta, to jí bylo těch 18 let. Byla tady slavnost zrušení roboty. Tadyhle sestra moje, povorávali jsme bambury, tak sestra nám vodila koně. Jo, ten druhý, to je synovec asi. To jste vy prý. Já, no jo, já, otec a sestra. Tady to je moje matka. Taky zlatá ženská. Já jsem byl vychovaný velmi šetrně. Já jsem se bál o pouti jít mezi krámy, abych tam nepotkal nějakou známou holku, která by na mě chtěla pouť. Já jsem na to, já dostal 100 korun jsem dostal na pouť. A když si vezmete vstupný, dvě hospody byly, a to jsem chtěl být do hospodách, jo, na nějaký to pivo, tak a cigarety, to jsem kouřil, tak už vám nezbyde na nějaký prezenty na to. A dělal jsem všechny práce v zemědělství a tenkrát to byla dřina. Nikomu to nepřeju. O 4 hodin od rána vstávat, jít číst sena nebo trávu nebo krmení a v 7 hodin už vyjíždět zase na pole, zase dělat tam. To si pamatuju, jako kdyby to dneska bylo v Bečicích. Já přišel na Úře světla, jsem přišel domů a všechen uklid, co jsem měl, musel jsem uklid ze koně a tři bejky, jo, tak všechen uklid jsem musel si udělat. Mě pálili prsty tady do těch strun, jak jsem tam měl, a musel jsem nosit řezanku a krmit. A otec, když umíš flámovat, tak dělej, taky musíš umět dělat. Jste přivítal to osvobození po válce? Po válce myslíte kterou? Po druhé válce. Po druhé válce. Tak to už jsem bral s rezervou. A hned někdy brzy se mi dostala do ruky od Šorochova knížka Rozrušená země. A když měli u souseda tady u jednoho, tam přišli k tomu sousedovi dva oficíři nějaký velký. A ten, co je hostil, ten byl v ruském zajetí, ale neprojevil se, že umí rusky, víte. Tak a oni, že si povídali, že jsme jako dobrý lidi a tohleto a že no necháme je to dva roky, to a pak to bude po našem, jo. A já už jsem přečetl toho Šolochova, tak jsem věděl, co tenkrát, co v Rusku dělali, tak jsem říkal, ale strajdo, teď přeci my jsme trošičku vzdělanější než v tom Rusku, snad to nebude takový. A ono to bylo ještě horší. Ono to bylo, to jsme říkali, že jsme moskevštější než Moskva. Klement Gottwald k tomu na 9. sjezdu Komunistické strany Československa řekl: nebude u nás socialismu bez přechodu vesnice k socialismu. A nebude u nás přechodu vesnice k socialismu bez bloku, bez svazku dělnické třídy, se základní masou drobných a středních rolníků. No a někdy s začátkem 47. roku udělali mě starostou. Ale já jsem byl tak teda oblíbený v tom, když jsem dělal starostu, a najednou komunisti se museli postarat o to, abych byl nejhorší člověk. Lidi, kteří mě znali, kteří mě viděli do kapce, tak ze mě udělali strašného člověka. Povídám, no, co se nechá dělat? Můj pradědek byl posledním richtářem před zrušením roboty, no a já jsem posledním starostou před nastolením roboty. Tak první jich usnesení bylo, aby mi, že mi ukradnou traktor.
to jsem právě si udělal taky průsadu komunistů, když na jaře v dubnu v 50. roce už do 10. mělo být zase to a já jsem ještě zase to neměl. A ten soudruh Krejčí, který nerozuměl zemědělství, povídá, proč nemáš? A povídám, haleď, kdyby v Praze byl jak chtěl chytrý agronom, tak nemůže vidět, co moje pole potřebuju. A takže taky říkali, že se mě museli zbavit, abych jim do toho nekecal, protože oni tomu rozuměli a já ne. Prvně mě zatkli v 49. roce v lednu někdy a byl jsem obžalován ukrývání zločince před vrchností. Po druhý jsme měli nějaký styk se zahraničím a v tom tam chytli toho Hanáka, kterýmu jsme pomohli přes hranice a ten všecko povídal, až potom přijeli pro mě. Já jsem byl na záchodě, my jsme vybírali u Fialu brambory, tak jsme doma obydvali a byl jsem na záchodě, máma křičí, Ježišmarja, jedu sem 4 auta. Já vyskočil z toho záchodu, už tam byli chlapi, podávám mi ruku a druhou a už jsem měl vzadu pouta. Ke státnímu soudu přišel přípis od mých bývalých kamarádů, který byli v akčním výboru, že žádají, abych byl potrestán 15 lety. Dostal jsem 16 let a byla mi dána velezrada paragraf 1 odstavec C. No všecko zabavili všechno, všechen můj majetek. Toto zapsala moje babička po tom, co dědu zavřeli. Byli všemocní páni, vzali ve stavení, co chtěli, do stodoly ustájili dobytek, později prasata. Takže jejich bylo všechno, byli jsme rádi, že tu bydlíme. Musela jsem zaplatit věci, které finanční úřad zapsal při soupisu majetku, jako elektrický sporák, pračku, i zařízení koupelny, i manželův snubní prstýnek. Když mě zatkli, bylo dceři nejstarší 10 let, synovi 8 a mým mladší dceři 4 roky. A když jsem se vrátil, to taky chcete vědět, tak syn dělal maturitu, dcera nejstarší byla už zaměstnaná a mým mladší holka vycházela ze školy. Ta malá mě přišla navštívit, to jí povolili, jo, tak si klekla na židli a jednou mi taky dali dovnitř. Taky byli dovolení, tak mi dali mezi nás, mezi mukli, tak mi vyprovovala. No. Ona byla hovorná, tak mi vyprovovala. No a všechno, prostě, to si, já říkám, to si člověk zvykne, víte. 2 roky jsem blbnul, když živím ten kriminál. A po 2 letech se z vás stane takovej netečný člověk, že vám všechno jedno, to. Když nás propustili potom, tak jsem přijel do tábora a zašli jsme do mlíkárny, tam byla zaměstnaná dcera, tak tam za taky pustili z práce a ona zanesí auto. Chtěli jsme domů. Přijeli jsme tadyhle na to a manželka by tady něco dělala, tam mě viděla, že jde úplně bez sebe, vyběhla kolem na verandu. No, to se nenechá povídat. Chodinka čekala. 62 let jsme byli spolu, takže jsme se znali jeden druhýho. Nemůžu si nikdy naříkat. Jednou jsme to řekli někde, přežil mám nemocnici a sestra povídá, a taky jste se hádali, tak jsem říkal taky, ale nikdy jsme se nehněvali. Když to jsme se chytli, to se chytne každý, a odešli a za hodinu nic se nestalo jenom. Protože tak jako když začne manžel
vykládat špatné vlastnosti ženy. Když jsi si bral pro její pěkné vlastnosti, proč je hledáš ty špatné? Proč je... Každý člověk má špatné vlastnosti nějaký. Já jsem to slyšel hned ještě, když jsem nebyl zavřený, tak byl ministrem zemědělství Koťátko, a byl nějaký kamarád Lecina, nebo co to bylo. A ten říkal, zemědělci jsou spjatý s půdou pupeční šňůrou. Tu šňůru musíme přerušit a budou naši. A taky se jim to povedlo. A dneska už nikdo jim tu pupeční, nikdo ji nesešije, nikdo tu pupeční šňůru. A bez pupeční šňůry to jsou kolchozy nebo nějaký jiný organizace, ale to už není ta rodinná farma, ten sluský stav. Já jsem byl sedlák, hospodařil jsem 10 let sám už potom, pak mě zavřeli, no a syn, s který se narodil ve 42. roce, pokračoval v mých kolejích a vnuk se chytil taky, takže hospodařím teď asi na 200 hektarech. Všechny ty zkušenosti, co vlastně nastřádali tyhle ty sedláci za ty leta, tak vlastně mi předali a na těch zkušenostech se vlastně nechalo stavět dál. Nejhorší na tom je, že to předal od toho jezera a ty budovy jsou v dezolátním stavu. Tam prší všechno možné a v tom má hospodařit. A to jsme žádali ministra, který nám v 95. roce slíbil a od té doby nám nedal nikdo nic. Jenom slib. Scelování pozemků. Byl to první krok ke združstevňování naší vesnice. Po dvou desetiletích kolektivizace se postavení rolníků změnilo takovým způsobem, že se vůbec nedalo srovnávat se soukromým hospodařením. Nejhorší, všechno nejhorší s námi dělali. Kamarádi. To. Já nevím, já si myslím, že není možné, aby byl člověk taková stůra. A oni s lehkým srdcem, no to... My ho potrestáme. A myslíte, že aspoň Babiček potrestám? No a když jsem přišel domů potom, tak 10 let jsem měl podmínku a za těch 10 let, z těch 15, co se to taky 10 dobře padlo a to šel k doktorovi pát, šel navštívit druhý opat, prostě mrtvice to šlo, že už sami říkali, to snad nás, sami si to říkali, to snad nás pán Bůh trestá, že na, takhle. A co se jim stalo? Umřeli? Mrtví, pat, šel k doktorovi, pat, šel na návštěvu, pat, to, já jsem se sám divil, jak je to možné tohle, že by to tak, oni ty boží mlíny mlou pomalu a ještě, víte. A vy jste je přežil? A já, jenže, to víte, 10 let, od 37 do 47, ty se nenahradějí tady ani 20 letama, tohle mrzáckého stáří.